v 10. díl sezóny Ultra běžce. Upřímně, na začátku jsem vůbec netušil, jestli to vydržím takhle dlouho, ale je to hlavně díky vám, protože vás to sleduje čím dál tím víc. Dáváte mi lajky, to znamená, že se vám to asi líbí, takže budu pokračovat, díky za to. No a dneska je pondělí, začínám trošku dřív než obvykle, ale je to proto, že tenhle týden budu mít na starosti děti a nebudu mít moc času na běhání. Takže dneska jsem byl nejprve s kamarádama na workoutu, s kamarádem Michaelem a s kamarádem Jarkem. No a teď běžím v terénu nějaký 17-kilometrový okruh, abych se trošku proběhl. A musím říct, že jak mě včera bolely na tom asfaltu nohy, nebylo mi to moc příjemný, tak v terénu je to úplně jiný. A najednou se mi běží líp, takže asi příště, až budu utahanej po nějakém závodě, tak místo toho, aby šel na asfalt, tak se půjdu proběhnout rovnou do terénu. Konec konců je to to, co mě víc vyhovuje. Dneska je čtvrtek a zatím se mi každý den, kromě včerejška, podařilo aspoň na chvilku vyběhnout. Takže mám z toho radost. Doufám, že se to podaří i zítra. No a o víkendu mě samozřejmě čeká ta hlavní nálož. S tím, že o víkendu v sobotu mám ještě jeden krátký závod na 7 km nebo 6,5. A je to tady na Tišnovsku běh Klucaninou. A ten závod je zajímavý tím, že jsem ho běžel před 10 lety. No a tenkrát jsem první 1,5 km běžel na prvním místě. Pálil jsem to, jak jsem mohl. A pak jsem se úplně utavil. Takže jsem byl rád, že jsem se dostal do cíle předposlední. Byla to hrozná ostuda. Takže si po 10 letech dávám reperát. Snad se mi to povede. Sobota, závod mám za sebou. Nakonec jsem doběhl o minutu a půl dřív, než tenkrát před 10 lety, což na 7 kilometrech není zrovna úplně super, ale teďka mi organizátoři tvrdili, že prej jsem druhý ve své kategorii, takže tady musím počkat do 11 na nějaké vyhlášení a pak teprve si půjdu zaběhat. Doufám, že stihnu ještě aspoň 20-kilometrový okruh dneska. Takže skutečně jsem byl druhý ve své kategorii, celkově asi 6. A i když to byl takový pouťák, přesto mi to udělalo radost a zase mě to nakloplo do dalšího tréninku, takže super. Ale sebralo mi to hodně času, takže dneska už nedám dohromady více jak 30 km a i tak doběhnu na oběd až někdy kolem 2 hodiny. No a tím pádem si to musím i nahradit zítra, takže na zítřek plánuju tu 40 zhruba. No a ty rychlejší běhy teďka začnu zařazovat častěji, takže hned příští týden sobotu mě čeká běh kolem Vírské přehrady, což je nádherné místo na Vysočině. Je to bohužel silniční běh, takže drtivá většina vede po silnici, ale zase na druhou stranu je to hodně rychlý, takže si zaběhnu těchto, je to 27 km, takže si zaběhnu tenhle běh a pak asi poběžím dalších 30 z Víru domů. Neděle. Vyrážím na 40-kilometrový okruh. Trošku jsem unavený, takže to nebudu hrotit a poběžím naprosto v klídku a v pohodě. Tak dneska poběžím přibližně 4,5 až 5 hodin a mám s sebou jenom litr vody. Částečně to proto, že vím, že v případě nouze si po cestě můžu doplnit, ale částečně taky proto, že jak už si začínám zvykat na dlouhý běhání, tak postupně se snižuje moje spotřeba vody. Takže před 2-3 rokama bych si na takovýhle běh vzal sebou tak 3 litry. A ještě by mi to bylo málo. Teďka mi zhruba 1 až 1,5 litra bude stačit. S tím, že už vím, že si to po cestě můžu kdykoliv doplnit, takže se tím tolik nestresuju. A taky už jsem si během dlouhých běhů zkoušel, že dokážu běžet tímhle tempem až 3 hodiny bez vody. A pořád se nic neděje. Samozřejmě to potom musím zpátky dopít, musím se zpátky zavodnit, ale to tělo prostě už si zvyklo fungovat někde na hraně, takže ta spotřeba vody už není tak hrozná.
Tak jsem tady běžel naposledy, to bylo někdy v půlce března, tak mi byla ohromná zima, protože mrzlo, já měl jenom dvě vrsty oblečení. Myslím si, že to je v prvním nebo v druhém díle sezóny ultraběžce. Dneska je nádherně teploučko. Už běžím 2,5 hodiny, uběhl jsem 20 km a vypil jsem něco málo přes 0,5 litru vody. No a teď si to v Nedvidici pokazím, protože mám chuť na pivko, tak si dám jedno pivo. Tak nakonec to dneska bylo krásný 42 km za 5 hodin. No a za tu dobu jsem vypil 2 litry tekutin, z toho 0,5 litru byl ten Radler. No a jídlo jsem neměl žádný, ale začínám mít trošku hlad, takže se rád doma najím něčeho. A pro tento týden to všechno, díky za sledování. Jestli se vám video líbilo, tak mi dejte určitě lajka. Nezapomeňte odebírat můj kanál, pokud tak ještě nečiníte. No a určitě mi dejte vědět do komentářů, jestli máte nějaký námět, něco, co byste chtěli slyšet, něco, co vás zajímá, něco, co prostě o čem jsem ještě nemluvil, dejte mi to vědět. Takže na viděnou příští týden, ahoj.